Toto je síťka. Představme si ale na chvíli, že je to skutečná firemní počítačová síť. Na první pohled to třeba není vidět. Ale v zabezpečení takové sítě můžou být díry. Přes takové díry potom můžou do sítě pronikat třeba škodlivé kódy a můžou skrze tyto díry být páchány různé kybernetické útoky. Co s tím? Síť je třeba chránit. Toto je dobře chráněná počítačová síť. Chránit tuto síťku je jednoduché, ale stejně tak jednoduché může být chránit vaši počítačovou síť. Vyzkoušejte Acronis Cyber Protect.